jako vyměněnej. Přece se ráno nevzbudíte a nejste prostě vtipný. Jak myslíš? Jistě, že je to půl. Tak to by neměl být problém to dokázat. Je to půl, já ti to říkala. Už mě takhle nikdy neděs. Dobře? Jasně. Můžeme? Tak jo. Pohoda, kva, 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 kiki, riki, kiki. Pohoda, kva, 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 kiki, riki, kiki. A znova. Pohoda, kva, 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 kiki, riki, kiki. Co děláš, krýtusy? Bacha. Ano. Co je s tebou, Krýtusy? Co děláš? Tak jo. Ahoj na hřišti. Píte! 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 Píte, kde jsi? Mám snad křičet? Pojďte sem! Tak tolik diváků jsme neměli od 86. Říkal jste něco? Ano, chci říct, že tu máme spoustu platících diváků, tak jim ukažte hru, na kterou se dá koukat! Ale oni nepřišli na nás, oni přišli na to blbý kuře. Jo, já bych za nás taky nedal ani cent. Zkusíme tomu pomoct. Tak jo, tak pojďte sem. No tak? Kouči! Jděte na to! Ten je tam nedíle! To byl faul! Děkuju, dobrý oko! Kouči! Do toho díle! Dal jsem ho. Do toho díle! Nejste takový nuly! Nejste vůbec žádný nuly! Ty padej! Přihraj míč! Požádám o timeout. To je nejlepší kuře na světě! Jdem na to! Máme 20! To je víc než za celou sezónu! Těžko. Půl si to pěkně slízne. To si pěkně slíznu. Au.
Víte, dávej pozor! Málem si mi vydloubil oko. Ty dávej pozor, není to sranda. Ale bracho, jak to, že jsi zachránil Angelu? Měl jsi zachránit Jamie? Co tě to napadlo? Víš co, Píte? Ty jsi vůbec nemyslel jasně. Musíš se pořád soustředit na hru. Není to tam sranda. A ty lížeš smetanu, nemusíš se plácat v zákopech. Píte, já jsem taky v zákopu. Nepodceňuj prosím můj úkol propagovat tě mé sestře, chápeš? Je to jemná hodinářská práce. Popravdě, měl bych studovat marketing. Nechci tvoji sestru nějak urazit, ale už ji nechci. Tak to je dobře, na to by neskočila. Líbí se mi Angela. Angele se líbí kuře. Jo, kdyby jen věděla, že se... Tak jo, Píte, okamžitě zmlkni. Oba dobře víme, že jí to nemůžeš říct. Já chápu, že tě to zdvojení osobnosti tak trochu dostává. Jo. Ale víš, kdo další se s tím potýká? Superman. Je těžký být Clark Kent, když každýho zajímá jen Superman. Ale Clark si nikdy nestěžuje, Píte. No, Klítusi si tady. Máme dohodu. Ne, abys vycouval. Jo. Klítusi, jsi to ty? Ahoj. Ahoj. Jo, klozet. Aha. Převlíkám se tam. Občas. Vím, že je to divný, ale... jsem stydlivej. Ah, to je v pořádku. Líbí se mi stydliví kluci. Vážně? Bezva, já jsem stydlý. To jsem si všimla. Jo. Poslyš, chtěla jsem ti poděkovat, že jsi... víš, mi pomohl. Že jsi mě zachránil. A já tě zachránil? To je fakt, zachránil jsem tě, jo? To ode mě bylo milý. Ano, možná to bude znít divně, ale jsi prostě... superhrdina. Jo, já vím. Chci říct pozorný. To jsem chtěla říct vlastně. Jo, Superman byl taky pozorný. Jistě, ovšem. Chceš o něm vědět ještě něco? Jasně. Když se domluví se svým kámošem, tak z toho nevycouve. Aha, jeho nejlepší přítel? Jimmy Olsen, ten fotograf? Jo, víš, Superman dodrží, co Jimmy mu slíbil. Mm-hmm. Super sliby. Jasně. A víš, co ještě Superman dělá? Zachraňuje lidi v nesnázích. Jako ty mě. Takže ještě jednou děkuju. Za málo. Já... myslím, že jsi můj superhrdina. Dneska. Hej, promiň, stává se to mi nic. To jednou, dvakrát za týden. To je jo. Dobrý, tak se měj, Klítusi. Ještě se uvidíme. Jo. A kdy to třeba bude? Víte. Půle? Víš, že ve čtvrtý třídě jsem ti půjčil čtvrťák a ty jsi mi ho nevrátil? Jo, chceš ho zpátky teď? Chtěl jsem ho tehdy, ale klidně i teď. No, tady ho máš. Díky. A podívejme, prošvihl jsem hovor. Jo, to víš. Poslední dobu mi pořád někdo volá. Tak to je fajn. Ahoj, Klítu, si tady táta, nechceš zajít na bowling? To byl tatík. Chce strávit víc času s oblíbeným klukem. Víš, nedivím se mu. Cena mých akcí je teď poměrně vysoká. Dělá mu dobře, když mě s ním vidí lidi. Když to říkáš? Jo. Poslední dobou jsme dost spolu. Je hrdej na svý kuře. Tedy, myslím, na mě. Dokonce nosí v peněžence naší fotku. Pochopitelně si myslí, že to jsem já, ale... vlastně si to ty kruci už to dál nesnesu. Co je to s tebou? Vždyť jsem podvodník. Můj táta chodí a vykládá, jak je pyšnej na svý kuře, ale vždyť si to ty, Píte. Je pyšnej na tebe, protože ty jsi kuře. Kdyby věděl, jak mizerný kuře jsem byl, už by se mnou nepromluvil. Půle, tátovi je jedno, jestli jsi dobrý kuře, nebo jestli jsi vůbec kuře. Má tě rád tak jako tak. Víš, Píte, teoreticky je mi to jasný. Věř mi, je to tak. Jsi dobrý kámoř. Moc mě mrzí, že je to celý pro tebe tak těžký. A měl jsi pravdu, víš? Měli jsme se na to vykašlat. Víc pravdou ven. A co když nebudu vtipný? No tak, Píte. Jsi vtipnej kluk. Jen to musíš všem ukázat. I bez toho obleku. Tak pojď. Počkej!